Tradiční setkání školních parlamentů se letos uskutečnilo v základní škole Mánesova. Členové žákovských sněmů si vyměňovali názory na chod jejich škol a také předvedli prezentace vlastní činnosti. Sešla se základní škola Mánesova, Trávníky a Masarička. Žáci se zde prezentovali práci za celý školní rok a procházeli jsme si školu. A teďka máme volnou diskuzi. Každá škola si určitě z toho něco odnese. Děti mají hodně nápadů, některé jsou nerealizovatelné, některé jsou super, na některých musíme zapracovat, tak uvidíme. Za tenhle školní rok jsme třeba dělali sbírku na zvíře do zoo Lešná ve Zlíně. Pak jsou tady různé charitativní sbírky a jeli jsme do té zoo potom i na výlet a snažíme se to tady nějak i zpříjemnit. Děláme různé soutěže pro žáky téhle školy a tak. My hlavně probíráme, co by jakože děcka se zapojují, uděláme takové, jakoby vybereme věci a děcek se zeptáme, jestli to chcou nebo ne. Děláme aj týden jídla, že si vyberou a tak z 15 jídel a ten týden to vlastně budou, takže si můžou načipovat, co chcou. Teďka chceme do budoucna vlastně, jak máme sběr, tak vezmeme peníze a zakoupíme takový, nebo aspoň bychom chtěli na změnu zvonění, taky tu hudbu. Na Trávníkách vlastně pořádáme takové sbírky a vlastně před Vánoci, co byly teď, tak jsme vlastně uspořádali mezinárodní sbírku a vlastně šlo o to, že jsme stavěli sněhuláky a vlastně vyhrála 4. B, myslím, a za každého sněhuláka se vybíralo 50 korun a celkově jsme nazbírali 1500. A další, co pořádáme, tak vlastně je školní časopis a vlastně tam máme různé vtipy, rozhovory a takové akce, co jsme pořádali, co pořádáme a co budeme. Slavnostní odpoledne si užili předškoláci mateřské školy Otrokovice. Budoucí prvňáčci, kteří v září nastoupí do jedné ze základních škol, si připravili pro rodiče i další příbuzné kulturní program a rozloučit se s nimi přišli nejen jejich učitelky, ale také vedení školy i města Otrokovice. Elenka Dobijášová, Tadeášek Fojtí, Ondrášek Gajdoší. Dneska jsme se tady sešli na Otrokovické besedě, aby jsme se slavnostně rozloučili s dětmi, které odchází z mateřské školy, přechází do základní školy. A aby to bylo takové slavnostní, tak jsme to letos udělali i pro rodiče, aby i rodiče si užili tady tuto slávu s dětmi. Dneska jsme viděli vlastně vystoupení dětí, protože každá mateřská škola si připravila na rozloučenou pro rodiče a pro své spolužáky písničku, kterou jim zaspívali a děti potom dostali od mateřské školy knížku na rozloučenou. Začínají prázdniny, nakoupíme zmrzliny, v lese nebo u vody, užijeme si přírody. Děti od svých 3 let do 6 prožili 3 roky v mateřské škole a po celé 3 roky se snažili, aby měli co nejvíc vědomostí, aby opravdu tyto vědomosti ve škole uplatnili a neumí jenom takové věci, jak poznávat některá písmenka, cvičit, zpívat, ale taky mají základy angličtiny. Závěrečnými zkouškami ukončili své studium na střední průmyslové škole Otrokovice žáci z oboru kuchař číšník. Při výsledném hodnocení vědomostí a zručností nabitých za uplynulé 3 roky odborná komise hodnotila například kompozici slavnostní tabule,
složení menu i chuť a vzhled uvařeného jídla. Dnes probíhají praktické závěrečné zkoušky u oboru, jednak teda tady na místě kuchař číšník, dále dnes probíhají dále praktika u kumařů a plastikářů a u autoelektrikářů. Řekla bych pár slov teda jenom o praktické závěrečné zkoušce u kuchařů číšníků. Skládá se ze dvou částí, jednak z kuchařské a jednak z číšnické. Kuchařská část probíhá tím způsobem, že každý žák, který koná závěrečnou zkoušku, vlastně uvaří jeden degustační vzorek, který potom odprezentuje před komisí. Komise hodnotí jednak vizuální stránku pokrmu, jednak chuťovou stránku. U číšnické části připraví studenti vlastně tabuli, která musí splňovat určité zásady. Do nedalekých Kostelan jsme se zajeli s kamerou podívat na otrokovické děti, které navštívili tamní ranč. Jeho provozovatelé totiž připravili pro děti školou povinné takzvaný junior program, při kterém zábavnou formou seznamují školáky s historií Divokého západu a vůbec s problematikou osídlování Severní Ameriky. Děti si přitom mohou vyzkoušet řadu činností, od práce kovboje, trapera až po střelbu z luku nebo jízdu na koni. Jasně, správně. Vytáhl kolt, kdyby měl prsty, rukavici, tak tam nestrčí, že? A pak to měl, když rychle střílel, aby si narostl ruku, tak střílel rychle. Taková ta záležitost, která je hlavní, tak je junior program Ranče Kostelany, který je orientovaný na školní mládež, to znamená na děti, které přijedou jakoby na svůj školní výlet. Je to forma jak vzdělávací, tak forma v podstatě populární nebo zábavná, když to řekneme takhle. Je to forma, kdy si s nimi trochu hrajeme, trochu je něco učíme, něco jim vysvětlujeme o našich koních, o tom ranči, jak se tady žije, jak se tady pracuje. Zařazujeme do toho další věci, které navazují na jejich učivo a snažíme se jim jakoby dát něco víc, protože ty děti dneska, že jo, přece jenom jsou zvyklé spíš být doma, nechodit moc ven, takže tady jim nabízíme ten venkovní program, to, aby vlastně ty děti, ať už z blízkého okolí, to znamená Zlín, Kroměříž, Otrokovice a podobně, přijeli, měli možnost vidět něco, některé znají, některé neznají, takže se tady poučí všechno, co je potřeba. Kromě jednodenních výletů k nám jezdí i větší skupinky, až o 50 až 60 dětech. Máme vlastně veškeré zázemí, které pro svůj pobyt potřebují, to znamená stravování ve stylové restauraci, ubytování v našich hotelových pokojích, popřípadně nějaké zajímavější ubytování v týpí. Kromě vlastně tady tohoto zázemí využívají i bowling a akvacentrum. Co byste si mysleli? Od prasete. Od jakýho? Výborně, no konečně se to rozjelo. Prvním vlastně takovým tím, čím projdou, tak podívají se na náš ranč. Dostanou se do stájí, podívají se, jak se vlastně staráme o koně, jak jsou výběhy, jak se ty koně tady vůbec snažíme chovat, o ně starat, co všechno vlastně k tomu patří. Pak dalším je taková malá ukázka práce s tím koněm, aby viděli, že kůň není jenom to, co vidí ve stáji, ale že to má nějaký smysl, že to k něčemu slouží, ať už jsou to věci jako sportovní využití koně, práce s tím koněm v přírodě. To znamená, my třeba tady teď používáme Parelliho systém, aby viděli, jak se s koněm dá pracovat, a do toho zařazujeme i děti. To znamená, děti si i něco vyzkouší malinko. Nejenom ježdění, ale i malou práci s tím koněm. Jo? To znamená, ty věci, které ukazujeme, aplikujeme okamžitě pro ty děti. Další potom jsou soutěže, kde je to jak na naší indiánské louce, tak třeba ve městečku tady, kdy máme šerifa, indiána, trapera, a oni se dovídají o tom životě těch lidí, řekněme před těmi 200-300 lety, kdy vlastně ty lidé žili jinak, ale my se jim snažíme to podat v tom duchu, aby to bylo srovnání dnešek, tehdejší doba. Je to taková ta living history vlastně, o kterou se trochu snažíme, byť v takovém tom populárním duchu. No a potom vlastně odpoledne mají divadelní vystoupení, kde už je toto naše divadlo, malé skeče, něco z indiánů, něco z těch kovbojů, plus samozřejmě malinko větší divadlo, kde se je snažíme ale zase zapojovat. Tak, aby jenom nekoukali, ale aby taky něco mohli dělat, aby se mohli toho účastnit, aby z toho byl ten zážitek větší. Sochy v parku a další výrobky řezbářských mistrů nezdobí jen město Otrokovice, ale mistři svého oboru předvedli své umění také v největších moravských lázních.
Lázně Luhačovice totiž uspořádali již třetí ročník řezbářského sympozia, při kterém svá díla z kmenů stromů vytvářejí regionální umělci. Dnešní odpolední vernisáží končil třetí ročník řezbářského sympozia, který je nazvaný Krása v dřevě ukrytá. Třetího ročníku se zúčastnilo 6 řezbářů a měli jsme letos hosta, byl to akademický malíř a sochař z Peru, Alberto Gedeon Soto, který nepracoval samozřejmě se dřevem, ale s pískovcem. Letošní téma bylo čtveroročních období, takže mistři řezbáři si tak nějak rozdělili tato období, že každý dělal něco jiného a vznikla velmi krásná díla, která přibližují nejenom jaro, léto, podzim, ale také i zimu. Sochař neměl zadané téma, pracoval volně a připravil sochu, která má název Přání a je to krásné dílo, které bude umístěno tady v lázeňském areálu. Dalo by se říci, že ostatní díla mistrů řezbářů jsou prodejná. Pokud nebude zájem a díla zůstanou mlázním, budou zdobit lázeňský areál, konkrétně atrium lázeňské kolonády. Letošní řezbářské sympózium sice už skončilo, ale Lázně Luhačovice se už pomalu chystají na další rok. Akce se už chystá dobře půl roku předem. To vždycky v listopadu, v prosinci oslovují různé řezbáře, kteří by mohli ten týden věnovat, týden svého času a přijet do Luhačovic. Já se vždycky snažím udržet takové jádro, třeba 2/3 řezbářů, kteří se k nám pravidelně vrací a vždycky ale zároveň pozvu nějaké další nové řezbáře, aby to nezůstalo všechno úplně stejné. Samozřejmě témata jsou různá, přiznám se, že téma na příští rok ještě nemám připraveno, jenom vím, že bude prvním týdnu v červnu. Ještě je moc brzy.